základy, sásko prašivá. Co je mrtvé, nemůže znovu zemřít. Nevypadá na tom nejí. Přemýšlejte, můj pane, jestliže váš otec zemře, kdo je nejblíže k dědění korby? Matka. Přesně. Pokud se vy budete chtít ujmout vlády, musíme jít první odstranit. Budeme rádi, pokud dojdeme do Zemohradu. To jaké? Ta hra je dobrá, dobrá se. Tak se mě vidět? Dáme jí do jídla nastrouhaný kořen mandragory.